Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z pirátského Pixel. Pojede si! No, naše partička, jsme tady u nějakého ostrova. Já jsem jim mezi tím, abych vás tím nezdržoval, protože to je strašně otravný a nudný a vůbec úplně nezáživný, tak jsem jim rozhodil všechny ty talent pointy, no všechny většinu. Nějaký si vždycky nechávám z nějakého důvodu zásobě, nevím proč. Myslím, že to bylo hlavně kvůli tomu rozdělování těch skillbooků, který dřív stály, když jste chtěli přiřadit někomu nějaký skill, tak to stálo nějaký talent, teďka už to tak není. Taky jsem přiřadil zvlášť nováčkům nějaký ty talenty, teda ty skilly a ty body všechny jsem rozdělil, takže je to takový už všechno lepší. Všichni jsou teda zase nemocný, tak jsem jim tam dělal nějaký ovoce, ale je to málo. Tak tam ještě rozhodíme nějaký. Já jsem se chtěl podívat, tady je jídlo. No tak kapitán půjde nakoupit něco, hele. Kapitáne, tady zatím Ike s Brianem budou rybařit. Třeba taky nazbírat nějaký žrádlo. Hoši si zatím tady hrajou a dělají blbosti. Takže panuje pohoda na palubě. Na palubě panuje pohoda, my si zatím koupíme nějaký ovoce a takhle. Ptákoviny. Co si všechno můžeme koupit? Ovoce. Citrusy vyprodáno. Meloun myslím, že taky snad by mohl působit na to. Sauerkraut, není to zelí nějaký nebo něco takového? Nevím, koupíme to. Koupíme všechno, co můžeme, tak nějak. Hele, sejra, aby měli nějakou změnu. Tohle. Tak, koupili jsme spoustu věcí, pojďme sem tady do tohle těch items, protože tady můžeme prodat spoustu zase věcí, co máme my a my, že toho máme teda neskutečně moc a já už v tom opravdu ztrácím sebemenší přehled. Je to takovej bordel. Měl bych tady mít někde oyster shells. Vidí někdo oyster shells? Tady. Všechny prodáme. Oni to strašně zlevnili, ty oyster shells. To dřív bylo takový to jako, že když jste to našli, tak oyster shell, jsem za vodou. Teďka oyster shell. Můžeme prodat nějaký ty nože kuchařský, taky zbytečný. Co ještě můžeme prodat? Máme spoustu těch skillbooků. Hele, perlu můžeme prodat. Máme spoustu skillbooků. I na cleaning a fishing a takovéhle věci. Já jsem si říkal, že bychom mohli, až zase najdeme nějaký město s tavernou, najmeme nějaký piráty. Budeme je kašlat úplně, to je jedno, nepotřebujeme jim, že jo. Ale dáme je prostě do party, dáme je do nějaký jako ship crew, to bude posádka, jo? To bude jaký ten plebs, který se bude starat o tu loď. Ty nebudou bojovat, budou mít maximálně nějakou šavli nebo něco, ale budou se starat jako o rybaření, budou se starat o úklid, jo, a o tyhle ty ptákoviny. To je prostě posádka. A tohle z toho, tyhle piráty, co máme teďka, tak to budou bojovníci. To jsou válečníci, kteří budou přepadat, plenit, drancovat a bavit se. Takže akorát musíme najít tu tavernu, no, zase. Tady máme, my jsme úplně normálně prodejci tady těžký zbraní. Hele, obrovský šutr stojí 400. A já snad prodám. No. Proč si nechávat obrovský šutr? Hele, Beyblade. To je jako včelí čepel. Ale k čemu to je dobrý? Brutalizer. Některý ty jména jsou fakt super. Máme ještě. Vidíte to, kolik toho máme? Jak se v tom máme jako zorientovat? Další stránka, ty bláho, hele, A víte, co je nejhorší? Že mě to hází zase na začátek. To je kravina prostě největšího kalibru, co tam mohli dát. Já chci sjet úplně dolů, tady prodat nějaký stiletto, bum, hodí mě to na začátek, takže já. Proto to neprodávám, že jo? Protože já chci prodat tady ty dole, ty kraviny, to nepotřebuju. Minipistol 576, mám lepší minipistole.
Prostě strašně taky trvá, než se to prodá. To je, to nechápu, proč to trvá, než se to tak, než se to prodá, jo. Tady třeba kliknu tu a prodáno, jako. Prostě to nemůžu udělat bum a je to. A nebo normálně, logicky, úplně jednoduše označit pic, dát prodat, označený a hotovo. Ty vole, se s tím nebudu srát normálně, kašlu na to. Vůbec mi to za to nestojí, za ty nervy. Už jedem dál, tady se, akorát se budu rozčilovat. Ještě po mně házej bobek, ty vole. No, jedem, world map, kde jsme? A jsme úplně na kraji, jsme dojeli. Dojeli jsme na kraj, ale tady město, level 5 město. Jedem do města se podívat teda, ne, jakože bychom teda zrovna z města nevyjeli, ale víte co, tu tavernu, to bude strašně cool, až budeme mít posádku. Až budeme mít prostě, ježiš, co to zase trvá tak dlouho. Budeme mít posádku prostě, že jo, já jedám na Borders, všechny, i z toho tréninku už půjdou na Borders. Možná, kolik mají level z tréninku? Ježiš, mne se to zastavilo. Kam jdete, volové? Jsem vám řekl, že můžete nikam jít. 13, ne, ještě nepůjdou na trénink, ještě nepůjdou jako Borders, ještě budou, ale taverna! Ty vole, jdem na to, všichni tam jdou, jo, všichni, a kapitán jde jako poslední, ty blaho, a kdo bude jako hlídat loď, co? Co když nás vykradou, ty vole, jsou to piráti tady všude. Opravdu tohle je občas posádka teda. A teď tady stojíte blbci, běžte aspoň do té hospody. Už mě neštivete. Fakt. Jo, Shiver Me Timbers, vole, a všechno. Tak, super. Takže, hele, byl ninja. To by se docela hodilo, ale. Byl rybář. Rybáře. Schoolmaster, byl zajatec. Tavern keepera. Asasina. Homewrecker. Rozvracič domů. Což je. Ale tak najmeme si zase nějaký nový paňáky. Protože stejně. Budeme se muset zkontrolovat, co jsou zač. Vzhledem tomu, že občas můžou mít nějakou vlastnost, která nám nevyhovuje, tak je prostě necháme jít. Tak říkajíc, takový eufemismus. Necháme jít. Prostě je necháme zabít, že? A takže uvidíme, pár jich najmeme. Hele, asasina, když se osvědčí, když bude dobrý, tak klidně půjde do boje. Ninja, jasně. Vesmírný pirát, tyhle, kdo by nechtěl mít v posádce vesmírného piráta. Dobrý, tak. Hele, Leopoldo, můžu je posunout? Já nemůžu posunout, sakra. Leopoldo Sanger. Ty jo, jsme si je přejmenovali, ale já už jsem na ně zvyklý, na ty jména. Na to kašlu. Dobře. Koho jsme teda najali? Tyhle, ale má bílý fousy, no to je kámoš. A Riley má taky bílý fousy, ty bláho. Hoši, je tady ještě nějaký bílý fousáč? Tady tenhle. Vmloturko. To je školník, ne, ředitel, schoolmaster je ředitel, že jo, nebo principal je ředitel, ale schoolmaster je jako, to je podobného. Tak jo, hele, má bílý fousy, jako koupíme taky. U nás je místa dost. Tak, teďka ovšem. Vm, kde máme vma? Vm je tady. Al a vm. Vmal. To je dvojka. Kyle Bruton. He's depressive for whatever the cause that his pirate is down in the dumps. Ježišmarja, on má těžký deprese. To je úžasný. His leathery skin is tan and thin. Byl to ninja. Je to... ty vole, emo ninja. Ninja s depresema, ty vole. Nikdo si mě nevšímá, nikdo mě nevidí. Jsem pořád ve stínu. Ach jo. Dobrý, hele, tak jo. Kámo, jsi sice ninja, ale jsi z tebe rybář.
Takže takhle. To je jedna věc. To bude organizace tohle. To bude organizace. Colbans. Dashing, Brave, Rogue, and Hands Up Adventurer is Chubby Man. Trošku tlustej, no. Least for Love Handles, Use Face. Vesmírný pirát. To je dobrý, tak on je takový tlustší trošku, jako je při těle. Ale má obrovskou agilitu. Hbitej, no. Se nezdá. Leopold půjde asi do boje, no. Jako se... Jo, tak tenhle ten je úplně happy, jo, Leopold. Leopold je prostě sluníčko. A... Kal je depresivní. Tyjo, tak to ty dáme dohromady, se aspoň budou tak nějak jako vyrovnávat. Dobrý. Hele, proč byste se nenajedli, blbci, když... A vy nemáte hlad, tak proč... Jo, to je, že umějí vařit, jasně, já jsem vůl. Ten se snaží, tenhle pirát se snaží pomáhat ostatním ve svém volném čase. No tak hele, když se snažíš pomáhat ostatním, tak z tebe bude rybář. Dobře, tak. Což znamená ovšem, že Brian a Ike se vzdají svého povolání. Nemáš Ike něco 860, něco lepšího si můžeš říct? A sakra, tohle mě štve, že když tady jsem myší, tak proč to neskroluje? Občas teda některé ty prvky té hry mě dostávají. Tak, hele, Riley, tady máš prut. Boxer, on umí boxovat. Level 10 boxer, wow, OK. Tak, a Kyle dostane druhý prut. A jste v ship crew. Dobře. Vám ten fishing odstraním, hoši. Sorry, byli jste skvělí rybáři, ale teďka už nejste potřeba. Tak. A budou z vás boarders. Horké je... Kde je gunner? Kdo střílí? Potřebuje být kapitán jako kuchař v tom? V ship crew? Uvidíme. Ike. Border. Gunner. Clement zůstane jako gunner. A tyhle jsou... Počkej, Clement, jo, Clement je gunner, jasně. A Adrian a Jonas jsou v tréninku. Koho tam máme ještě za... Tak. No a máme nějaký vaření teda ještě. Někdo musí vařit. Vemlo Turko bude vařit. Rozmíchává bitky mezi přáteli, no tak to není dobrý, hele, chlape. Půjdeš asi do kuchyně. Ne, budeš uklízet, hele, budeš uklízet. Máme vaření, cooking. Toilet tady, cooking. Počkej, co? Cooking, ne? Ne, cooking nemáme. Jak to, že nemáme cooking? Tolik skillů tady a cooking není. Cooking nikde. Dostaneš podprsenku, vole. Jo, aha, ta podprsenka je jako consumable, ono to doplňuje morálku, tak to jsem netušil, to tak to jo. A Horke teda vlastně, když už je v border a není v ship crew, tak nebude moc uklízet, takže mu odstraníme i cleaning. Horke povýšil, to jo. Horke povýšil. To se musí fakt nechat. A cleaning, budeme truko, bude cleanovat. A ty ostatní necháme v tom ship crew. Je tam 7 v ship crew. Kde je všechno v ship crew? 1, 2,
3, 4, 5, 6. Kde je všechno v šipku, kurně? Jo, tenhle ještě. Proč? Cooking? Kvůli cookingu? Cory? Cory je tam kvůli cookingu? Asi jo. On by nějak nevařil. Kapitán teda taky nebude vařit, když je v tom. Uvidíme. Jdeme. Jdeme. Tady už nic není. Já jsem chtěl ještě něco najít. Pojďte, hoši. Jdeme všichni zpátky, ty vole. Je vás jak psů normálně. A nesmíme zapomínat teda odstranit šipky, když půjdeme někam. Protože... Hele, dáme food na to. Dáme polívku, tu už mají druhou, sakra. No, tak dáme sejra. Tak. A to byl, jo, tady. 75% hladu, to. 100%. Wow. OK, tak, vítejte na nový lodi, zelenáčové. Tady, jo, posádka vám ukáže, kam máte jít. Kde budete bydlet? Kde se ubytujete? Má někdo z kurvy? A i všichni, tyjo, skoro. Takže food. A... Alone. Tak, všichni na palubě. Ty bláho, to se bude hodně blbě držet přehled o tom, kdo kde je. World map. Tak, a jdeme to otestovat na ostrov. Wow, těch hlasů je nějak moc už. Těch hlasů ještě nějak moc. A hlavně tam strašně zase nějaký divný hlas. Vždycky člověk si zvykne na ty... Držte huby. Tam máme dítě nějaký ještě. Palta na ně, Clemente. Wow, tady je, na malinkém ostrůvku. Wow, jdou na nás? A oni jdou na nás, sakra hoši. Hoši, bacha. Já vím, že se vás... Počkej. Já vím, že jste to, že jste jaksi bojovat neměli. Že jste měli být prostě jenom... Jenom takový přisluhovači, posluhovači. Hold... Jsme byli napadeni. Dostaneš třeba tohle. Co tady? Ty. Škoda, že to nejde seřadit. Já žiješ takových věcí, co by šlo s tím udělat normálně, aby to bylo lepší. A... Ach jo. To je zase, aby dostal hnedka Beyblade. Já mám dvě ty Beyblade, jo. No, já mám dvě Beyblade, to je neuvěřitelný. To je Beyblade. Počkej, a těm novým teda to musí taky něco asi... Já mám 3 Beyblade dokonce. Wow. Ten prut se samozřejmě dostal někam sem do háje. No dáme mu něco odsaď, abych pro ten prut nemusel chodit bůhý kam. Zase scrollovat. No počkej, takže když dáme tady Brianovi Beyblade, kolik bude mít útok s tím, s Beyblade? 7,54, no tak z kamaru má daleko víc, 7,54, že jo, no jasně. Dobře, kamaru už je level 12 a Beyblade je level 1. Ono to taky leveluje, hele, tahle sekerka je level 8 teda, ale to je... Nemáme nějaký jiný levely. Co je tohle, pro boha, bambusová tyč, no to je skvělý. Ježiši Maria, to je Nodachi je takový... velký samurajský meč. Máte vlastně katanu. Klasický. Standardní samurajský meč a pak je Nodachi, nebo jak se to jmenuje. Asi, že se to jmenuje Nodani, nebo Nodachi, jo. Je Wakizashi katana a... Oši, to jste si vybrali špatnou loď.
To ještě někdo. Ještě ho vyhodí. Počkej, kam, proč tam střílíš? Jo, on tady zůstal. Lucio Aberg. Vyhazuje ty mrtvoly, ty. Ty krávo, to je masakr. Hele, Ship Crew, komu jsem dal ještě? Alcohol Benz. Potřebuji repair. Ship repair. Tak, to je ship repair, byš opravovat tu loď. To je docela rozbitý tady. Paleť, kapitáne. Jaký blbosti v tom jsou, nic extra. No nic extra, 100 zlaťáků. Ježišmarja, ne, střílej na mě, ty vole Clemente. Ty blbče, víc tě mohl zabít. O čem je to tak poškozený ta loď, to by mě teda zajímalo. Dobrý, plujem dál, no plujem, poplujem dál, ale pro tuhle epizodu to už bude všechno. Doplnili jsme zase ohromně posádku a jako hele, blížíme se tady k tomuhle. Zkusíme tam doplout, tady koukejte, co nás čeká ještě cestou, jo, takže času dost. Těch epizod ještě pár bude, než tam doplujeme. Ale zkusíme to, protože myslím si, že jsme docela slušně namakaný. Já nevím, jak ten legendární pirát vypadá, nebo pirát, no. Piráti byla asi nějaká obrovská megaloď, prostě se spoustou pirátů, ale děsí mě to Danger 10 000 a to 6. Je možný, že ta tečka je desetinná čárka. A je to Danger 10 a tohle, že jo, 6. Takže, ale proč by tam dávali ty 3 nuly? Možná, aby zmátli jako lidi, aby se báli, aby to díl hráli. Kdo ví, uvidíme, nepište nic do komentářů, jestli víte, co jsou zač legendární piráti, necháme se překvapit, když nás zabije, jakože nás asi zabije, tak si to nahrajeme a zase budeme pokračovat v trošku nabírání sil, abychom na ně pak měli, ale uvidíme, vyzkoušíme to. Každopádně to bude pro tohle epizodu všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. No a my se uvidíme zase někdy příště. Jo, a nezapomeňte dát like a pokud se vám to fakt líbilo, tak i odběr, protože přece nechcete přijít do další epizody. No tak čau.